A například tady tento román 2666 se jasně odlišuje od takových románů. Má umělecké ambice, bychom řekli. A to je vidět už se samé skladby díla. Hned nás překvapuje, jak je dlouhá ta část, kde se popisují vraždy žen. To je přes 300 stran, to už není něco předvídatelného, nebo tam je víc vrstev a už jenom tím, že ten román je tak dlouhý, že něco musí to znamenat. Ano, to je skutečně tak, že u tady těchto typů románů, u těchto literárních děl, které mají umělecké ambice a které tematizují násilí, je krásně patrné, viditelné to, že se s tím pracuje mnohem promyšleněji, že je to velmi často sofistikované a že zobrazování násilí je zakomponováno například do struktury těch děl, že se to promítá právě do těch dalších vrstev, do těch dalších vláken, ze kterých je ten text utkán. Můžete uvést nějaký konkrétní příklad takovéto práce s tématem násilí, takovéto sofistikované práce? Jak už jsme se tady bavili na příkladech některých těchto autorů, tak tady padlo i jméno autorky Camille Gauthier a její román Ciudad Final, neboli Město konečná. A tam je to také pěkně vidět, jelikož autorka má pasáže, ve kterých se zabývá popisy vražd, tady těch femidicidií, o kterých jsme se dnes tady bavili. A ty pasáže jsou velice podrobné, jsou hodně rozsáhlé. To je konec konců podobné jako v případě Roberta Bolagna. Camille Gauthier často používá jazyk, který si vypůjčuje ze slovníku například soudních vyšetřovatelů, soudních lékařů. Je to jazyk tím pádem poznamenaný tady z tohoto hlediska jakousi odtažitostí, jakousi strohostí. Je to jazyk, až by se dalo říci, sterilní. A proti tomu tam vkládá pasáže, které jsou nesmírně poetické, které jsou velmi lyrizující a tak dochází k určitému kontrastu. A právě tady tento kontrast těchto dvou, řekněme, extrémních poloh vede k tomu, že to vyprávění získává na rytmu a je tím určována jakási dynamika, které to vyprávění nese dál. I Bolagna pracuje taky třeba s kontrastem podobným způsobem. Je tam, jak už jsem zmínil, dějová linie, která sleduje literárního kritika a ten kritik se bojí o svou dceru. Nevíme přesně proč, ale stupňuje tam nějaký ten strach, nějaká hrozba tam je. A tady ta část té knihy končí, nedovypráví se, proč se on bojí o svou dceru nebo co se s tou dcerou stane. A je to část, která zabere nějakých 90 stran. A je to velmi působivá část. Ale zás potom máme, jak už jsem taky zmínil, tu další část, která má přes 300 stran, kde se popisuje stovky vražd žen, úplně suše, bez emocí. A tam nestupňuje, tam to nevede nikam, tam nemáme žádnou empatii k těm vraždám, je to čistě statisticky v podstatě. A tam ten kontrast mezi tím příběhem, kde cítíme tu empatii, a těmi stovkami příběhami, kde tu empatii necítíme, tak taky vyvolá spoustu otázek.